Čau slidičky, zdravím vás po delší době u mýho historicky prvního vlogu z Krumlova. A prvně tady chci uvítat taky našeho dalšího člena Pirates Family Crew, Myšku! Čau. Tak jo, my se tady právě procházíme po Krumlově a tady můžete vidět takhle hezky naše městečko, kde se učíme, kde studujeme. Řekni, kde pak studujeme, Míšo? Studujeme na gymnáziu, na umělecko-průmyslové škole Ano. Jirsíka. Ano. Ne. Studujeme na gymnáziu. Jsme ve třeťáku. Určitě. Jsme ve třeťáku a příští rok budeme končit a jsme z toho strašně happy. Ne, příští rok jdeme přeci do druháku, ne? No ty říkáš, že jsme ve třeťáku. No nedělo, máš třeťák, druhák, čtvrták, prvák. A pro ty, co opakoval, máš ještě 10. třídu. OK, takže to si v tom určitě nevyzná. Fajn. Něco se ti tam zapalo. OK, takže Míša se v tom určitě nevyzná, takže to vysvětlím já. Jsme v prvním ročníku na gymnáziu tady v Českém Krumlově. Halus. Obě dvě jsme na intru a momentálně máme chvilku volného času po náročném týdnu plném písemek. No spíš já mám na týden celý týden, prostě všechno se mi sede. Všechny písemky prostě podělám a tedy. Přátelství se mi sedou. Budu smutná. Neboj, máš ještě mě. No, což není žádná extra výhra, nevadí. No a tak protože je čtvrtek, tak jsme si vzali vycházku a protože na zítra se nemusíme nic učit, tak prostě jsme se rozhodli, tak jsme se rozhodli, že prostě půjdeme ven na čistý vzduch a prostě si uděláme odpočinkový den. Ano. Já mám takhle strašný týdnek. Fantomas. Vidíte, byla jsem tam a teď jsem tady. Ale ty si bacha. Prý, já jsem Fantomas. Ty jsi Fantomas jak prase, vole. Fajn. Ano, jsem Fantomas, i prase, no. Dobře. My teďka musíme dávat pozor na nohy, protože tady je to pěkně dolů. Like Myška style. Fajn, já to beru tady tou zkratkou. Uvidíme se dole. Teď jsme, jak můžete vidět, tady Krumlovský zámek. Takhle vám ukážu. Nevíte, jako selfie. No a protože jsme prvačky už 3. měsícem, tak jak se ti zdaly první 3 měsíce na škole? Úža-úlet, jo. Asi tak, prostě. Gimbal sice forever, ale... Prostě my jsme Gimbal, my jsme tady ty blbí, protože jsem na pokoji s jednou ze Zdravky a s druhou z Anešky a jsem z nich nejblbější. Chytrým došla baterka na kameře, samozřejmě. Tak se omlouvám za horší kvalitu, ale budu točit z mobilu zbytek. No a když jsme se teda... Fotíš krásně, všichni to víme. No a když jsme se teda vydali do města, tak spojíme příjemný s užitečným a budeme nakupovat pár vánočních dárků, protože všichni, jak dobře víme, blíží se Vánoce. Tady už ale jak jdeš prostě po tom městě, tak už vidíš, že všude je prostě navoděná ta vánoční atmosféra, ne všude už jsou rozvěšený ty lampionky a to. Teda jako tady v téhle zahradě momentálně ne, jo, ale když jdeš po ulici, já jsem včera šla a už tam normálně byly rozvěšený ty vločky, jak bejvají a tak prostě. Takže my se k vám vrátíme po pár záběrech z Krumlova a po chvilce nakupování. Bye bye! Čau. A vrčí. Bojí se mě. No ten ti to tak řekne. Vojty. Řekni, já jsem Alík. Já jsem Alík.
chudák. No jo, jenom že on vrčel, takže radši hele ne, jo. Hele, vrčí znova. Pokračujeme. Přesně o čem jsem mluvila. Už i drogerky mají vánoční výzdobu. Can you hear it? Christmas time is here. Holej. Ukaž. Na kameru. Ne značku, ale... No, ale tu značku si stejně řekla. No. Jak by si okomentovala naše známky za ty 3 měsíce? Fyzika, to je až někde... Jo, fyziku máme úplně stejnou, to úplně stejná a na fyziku jsme stejně blbí, jinak všechno ostatní by mi docela šlo a ty na gymku. No taky. Jinak intro je totálně boží, protože tady mám moji myšku, že jo? Ta na intro. Bez ní by to nebyl intro. Jo, přes. Děkuji. Prostě hlavně ty naše dub smash. Jo, naše dub smashe, no. To radši nechtějte vědět. No a závěrem dnešního večera bude co? Budeme koukat na film a řekni na co? Na počítači. A řekni, jak se ten film bude jmenovat? Řekni. Česky. Fajn, já to vzdávám s ní. No, prostě dneska večer budeme, jako završení tohohle týdne, budeme koukat na počítači v klubovně na film. A už se toho nemůžu dočkat, protože si konečně odpočinu. Tak jo, tak my se s váma loučíme při dalším vlogu, když tak z Krumlova a mimochodem stříhám behind the scenes k našemu halloweenskému speciálu, který chci vydat tenhle víkend, takže doufám, že se vám bude líbit a to je pro dnešní vlog z Krumlova pro nás společný všechno, takže my se loučíme a bye!